Ahoj, začíná další díl podcastu Život v gymu. No a jak se říká, dobří holuby se vracejí a já mám radost, že dnes do studia opět zavítal vlastně host, který měl u vás v podstatě největší úspěch. Desítky tisíc zhlédnutí a já doufám, že to tak bude i teď. Pavel Vacek, ahoj Pavle. Děkuji za pozvání znova, těšil jsem se. Ano, tentokrát si přišel jako vlastně aktuální vicemistr Evropy, český šampion, takže to tady máme obložené čerstvými trofejemi a medailemi, takže velká gratulace. Děkuju. Slíbil jsem minule vlastně, že se pokusím přijít nějaký železo, tak ano, tak jsem rád, že jsem docela dost toho železa, tak to se povedlo. A zatím vidím, že jsi pořád ve skvělé formě, mi ty oči pořád tak jako padají k těm tvým lítkům, to je fakt jako neuvěřitelné. Asi si o tom ještě dneska popovídáme, ty lítka jsou fakt brutální. Tak pojďme shodnotit to mistrovství Evropy, jak to tedy hodnotíš? Já bych možná začal mistrovstvím České republiky, dobře. Protože to mi vlastně hodně pomohlo k té Evropě a mistrovství České republiky bylo takový, že jsem se tam přihlásil, nechci říct, aby to znělo jako na myšlení nebo na bubřele, ale tak trošku na poslední chvíli. Chtěl jsem si vlastně, bylo to hlavně kvůli dětem. Já jsem protože mistrovství Evropy je ve Španělsku, je to na 5 dní, je to poměrně nákladná záležitost, pokud bych tam měl vzít jako rodinu, děti a tak dál. Takže dětskám bylo líto, že by mě nikde neviděli, takže já jsem se vlastně přihlásil na mistrovství České republiky, i když jsem to neměl v plánu. Přihlásil jsem se do kategorie Master, zpětně mě teda hodně mrzí, že jsem se nepřihlásil mezi normálně muže, mezi mladý. Ale to už je jedno. No a přišel jsem, vyhrál jsem absolutku a bylo to hlavně pro mě jakoby perfektní zážitek, protože tam právě před těma dětma a teď vlastně, když se vyhraje samozřejmě, tak je to perfektní zážitek. A vyhrál jsem tu absolutku a děti byly šťastný, teď vidíš ty rozářený oči prostě a takovou tu hrdost na taťku a to je jako bylo perfektní. A zároveň jsem si tam ověřil nějaký postupy, který jsem pak právě aplikoval na mistrovství Evropy a jelo se. No, co se týče té Evropy, tam nakonec většině druhý, jak jsem to říkal minule, jako, tam bylo to zase většině druhý, ale musím jako říct, že čestně, byl to takový souboj dvou koncepcí. Jo, v podstatě ta kulturistika je v tomhletom taková, nechci říct nefér, je to kulturistika. Je to rozhodčí, buď se to líbí někdo hodně velký, tak, nebo někdo hodně estetický. A můj soupeř byl menší, podsaditej, víc svalů, ale zase širší pas, takový jako špalek, prostě takový masivní špalek, ne moc estetický, ale zase zezadu lepší nohy, já měl zase lepší lidka, úzký pás, prostě takový jako estetický typ a když někdo chtěl dát jakoby na tu estetiku, dal by mě, někdo chtěl dát na tu masu, takovou tu dal jeho. Těch rozhodčích tam je tuším 12, takže se to tak jako různě si to spočítá a u někoho jsem vyhrál, u někoho jsem byl, ale v celkovém součtu jsem byl druhý. Prostě, je to subjektivní, s tím se přesně tak, já to tak beru, jak říkám, soupeř byl v některých ohledech lepší, některých já a celkově se to sešlo, takže vyhrál. S formou jsi byl spokojený? Určitě. Bylo to, no a to je vlastně jako největší zázrak letošního roku pro mě. Já to jako nerad říkám, je to takový klišovitý, ale musím říct, že jsem měl opravdu jako životní formu. Což v 50 letech je teda jako, a říkal opravdu jako hodně lidí, není to, v podstatě to bylo tak, že mi to začalo spoustu lidí říkat a já jsem říkal, no asi jo, nejdřív jsem se tomu jako bránil, říkám, to není možný, tak nemůžeš mít 50 let jako životní formu. Jo, a říkal si, ale fakt jo. Prostě, zvlášť, když už máš odzávodněno to, co máš odzávodněno. No, protože jsem měl jako hluboký nohy tak, jak jsem nikdy neměl. Pěkně to vyšlo, takže to byla jakoby vlastně bomba. jsi mi jako už navedl na tu další otázku. Já jsem se chtěl zeptat, jestli v 50 je možné se pořád ještě zlepšovat. Evidentně tedy ano. Jde a jako ve 30 bych tomu nevěřil. Jo, a jde to. Je to teda souhrn strašně moc okolností, které do sebe musí zapadnout. Tak možná pojďme popsat, jako, co si letos udělala třeba trochu jinak, co ti k té životní formě pomohlo. Bude to znít strašně ezo. Bude to znít strašně ezo. ale to nastavení té hlavy je opravdu jako důležitý. Jo. My jsme se o tom hodně bavili i s klukama z týmu, právě z Extrifit týmu, s Honzou Turkem a podobně. A já jsem vlastně neměl poslední 2 roky, nebo poslední dobou, nemám jako žádný problémy. Nemám problémy doma, nemám problémy v práci. Jsem jakoby zajištěnej, prostě všechno klape, obklopuju se těma dobrýma lidma právě, takže
takže máme takový ten společný cíl, takový ten společný mindset a myslím si, že tomu teda strašně pomůže. Jo, tomu strašně pomůže, protože když jsou tam ty stresy a takové, tak ten kortizol to prostě rozežere ty svaly, to s tím se nedá nic dělat. Takže v tomhletom já jakoby mám obrovskou výhodu, nebo štěstí, já nevím, jak to nazvat, ale prostě tohle to jsem vůbec neměl. Opravdu jsem se připravil v klidu bez nějakých problémů. Vyhýbají se mi zranění, což je tak jakoby skvělý. Je to asi důsledek toho, jak jsme se bavili v minulém díle, toho cvičení, trošku pozměněný. Ale zároveň dokážu ten sval stimulovat, což je dobrý. No a je to takový jako v konzistenci. Ty jsi to vlastně teďka řekl, já jako nějak extra mě nevyčnívá to celoroční jídlo. Já si v dietě trošku uberu a to trošku ubrání je nějaký kalorický deficit, který si držím až do závodu. Ale není to nic drastického, v podstatě když řeknu blbě, trpím až tak 14 dní před závodama. Jinak do té doby jsem takovej, jakože unavený, to je pravda, čím dál tím víc, čím blíže závody, tak tím víc jsem unavenější, ale že bych jako vyloženě někde jako je pravda, trpěl, že ty jsi vlastně tu přípravu mapoval tím deníčkem. Ty si každý den nahrával video, což je teda neuvěřitelné, klobouk dolů. Kolik těch dílů bylo nakonec? Asi 115. 115 dílů, 115 dní si vlastně, asi 108 dní. No, 108 dní, no, tak 108 dní si vlastně mapoval to, jak postupuješ, což je, to bys mohl vydat v knize, protože to je podrobná příprava vlastně, jak si Mě to napadlo, byl to spontánní nápad. Říkal jsem si, jako zkusím to, třeba mě to bude motivovat, kdyby se mi náhodou nechtělo právě, kdybych to chtěl ukončit, tak aspoň tohle to mě namotivuje, že to nevzdám, nebo ať lidi vidějí, že to je buď pohoda, ty závody, nebo ne, nebo naopak, že to úplně taková pohoda. No, já myslím, že na tom bylo perfektně právě vidět, že ty první videa, jo, tak jsem začal, jako perfektně, a ty poslední, že jo, tak už se to blíží, jako už to bude. Tam bylo perfektně vidět, jak to vlastně fakt tu hlavu jako ovlivňuje. No. Mě to nenapadlo, je to jako opravdu obrovský úspěch. Já jsem nečekal, já furt do dneška, kam chodím, jedu do Prahy, jdu poslovny a bude deníček, říkám, kluci nebude, už jsou závody, už se skončilo prostě, já jsem předtím jel do Mladé Boleslavi a tam mě lidi říkali, tak co deníček, já jsem jel do obchodu a tam se mě lidi ptali, tak deníček bude, říkám, jo, bude, takže to mě jakoby až šokovalo příjemně, pozitivně, že ten nápad se ujal, bylo to fakt jako mělo to velkou sledovanost. A ty lidi to fakt jako prožívali, jako psali mi a i mě to motivovalo, i mě to jako hodně dávalo, že byly takový ty dny, kdy se ti jako nechce, nebo to a teď ty lidi prostě jo, musíš a teď tam celou tu cestu. Já myslím, že to je právě speciálně pro ty, kteří uvažují o závodech, tak vlastně viděli v průběhu té tvé cesty, co to vlastně všechno obnáší. Jo, no jasný, no. Ze začátku seš takový jako a já už některý neříkám, ty vole, zase ten deníček, kurva, musím natočit. Jo, ale natočil jsem ho právě, říkal jsem si, musím, je to taková nějaká, už jsem to slíbil, a teď to tam jako cítí, že trošku, ale snažil jsem se vždycky, aby to nebylo úplně jako depresivní nebo něco takového. Zvládl jsi to, je to paráda. Vlastně to i svědčí o tom, že člověk má nějakou tu sebekázeň, která ke kulturistice prostě patří a je nutná. V tom samotném tréninku nebo v dietě si něco změnil, nebo si jel prostě ten svůj standard? Trénink ne, v podstatě nejdřív jsem najel tak, že jsem se úplně jako zbláznil, jo. Že jsem vlastně neměl den volna, respektive chtěl jsem mít dny volna a do těch dní volna jsem si dal kardio. Jenže jak jsme se o tom bavili minule, pro mě to kardio, jak ho nedělám pravidelně, tak pro mě je to kardio v podstatě víc vyčerpávající než ten trénink. Silový trénink. Jo, takže já byl za 14 dní, za 3 týdny úplně vyřízený. Úplně konec, říkám, tak to nejde, to prostě mám před sebou ještě 2 měsíce. Chtěl jsem to kardio mít i jako zároveň kvůli fyzičce a říkám, to musím prostě vynechat. Takže opět jsem se vrátil k tomu lenivému způsobu, bez kardia, ale jinak jsem ten trénink nějak extra nezměnil. Zařazoval jsem víc těch super serií, právě trošku po vzoru Honzy Turka, který byl minule. Mm-hmm. Hlavně na ty partie menší rukou a jinak si myslím, že v tréninku zas až takový změny nebyly. No a co se týče diety, já tu dietu mám víceméně stejnou, takže vynechám. To je takový jako dobrý tip pro lidi, co vlastně nechtějí dělat dietu, ale vynechávám takový ty, já nevím, třeba teďka mám v tom objemu, mám
vejce, chleba bílej nebo toustovej a na to si dám nivu, si poloju. Ty vejce tam zůstávají a místo chleba bílého jsem si dal ten polystyren a bez nivy. Jo, je to taková jako jemná změna, teda ale v průběhu těch dní... Jestli je to až tak velký rozdíl. Není, ale v průběhu těch polystyren má tolik sacharidů. Jasně, ale v průběhu těch dní stačí dát tu nivu pryč prostě a stačí, jo. A nebo místo, já nevím, 500 gramů sacharidů jsem dal na 300 gramů sacharidů, to se furt pořád najíš, ale v těch průběhu těch dní a týdnů to udělá obrovský rozdíly, že jo, prostě. Taková alchymie už je trošku jo, je to samozřejmě, musíš k tomu mít nějaký zkušenosti, jo, a musíš to tělo trošku znát. Já vím, že mě stačí v tom objemu těch 400-500 gramů sacharidů a pak když to uberu na 300 a jsem tam 200, no tak to je samozřejmě změna. Je zajímavé, i Honza minule říkal vlastně, že on si nepočítá kalorie, ale počítá si v podstatě jenom ty gramy. Já kalorie vůbec nepočítám, nikdy jsem je nepočítal, ale počítám si bílkoviny a sacharidy a tuky, který se snažím držet co na minimum. On to je v podstatě ta trojčlenka, když víš, kolik máš kalorií, takže si dopočítáš i těch kalorií. Ale ta kalorie jako taková pro mě není zajímavá. Pro mě zajímá množství gramů bílkovin a sacharidů. No, to mi taky zaujalo, že jsi vlastně připravil bez kardia, jakože připravil, myslím, jakože odboural tuky, fakt si vysekal, takže to evidentně ne, protože to je zase protipol, třeba Honza Turek mě překvapil tím, že on i v objemu, kdy váží 140 kg, tak jede kardio půl hodiny denně, což jako je... Ale já si myslím, že on to jede hlavně kvůli tomu srdíčku a kvůli té fyzice, no. Rozumím, no. Ale nejsem si jistý, jestli on dělá kardio taky v dietě. Já mám pocit, že trošku ubírá na tom kardiu taky. To je zvláštní. Čekal bych to přesně naopak, že vím, že spousta závodníků právě to kardio zařazuje naopak, až třeba když chce zhazovat. Mně trošku přijde, že spoustu závodníků to kardio dává, aby se mohli víc najít zase. Jo, nebo porušit občas tu dietu, nebo tak. V tomhle tom já jako nemám problém, já tu dietu snáším velmi dobře a proto vlastně to kardio nepotřebuju. Perfektní. Z kolika kilogramů a kolik jsi zhazoval? No to je jako sranda, já jsem vlastně schazoval se 102 a měl jsem na závodech 99,7. Jo, tak to vyčerpávající dieta, 3 kilogramy, ani ne. Jo, ale já se v tom jako patlám strašně dlouho v té dietě. Jo, já jako, tohle to je číslo, který, kdybych chtěl, tak to schodím za týden, jo, kdybych šlo čistě jenom o ty čísla. Ale já se v tom jako patlám a snažím se právě přibírat ještě ty svaly, protože teďka zase se vracím k tomu věku a k té dlouhodobé kariéře. Já už jako nejsem schopný to, co tady říkal vlastně Honza, v tom objemu žrát a prostě do sebe cpát týdla, tak já už nejsem schopný na to, já už jako nemám morál a motivaci. A to je taky důvod, protože říkal, že jede kardio, že mu to jakoby rozjede ten metabolismus, že potom je schopen lépe jíst. Přesně tak. A na tohle já už opravdu jako nemám motivaci, jo, abych seděl celý den, žral a tak. To jsem dělal za mladá. Ale na to už nemám. Ale jsem schopný pořád, mám dost motivace držet ten 3měsíční cyklus, jo, kdy se zavřu do té hlavy, do té přípravy a tam dělám všechno poctivě, ty bílkoviny, tréninky, všechno prostě tak, jak má být. No a tam ty svaly stejně dostanou ten impuls, protože když to děláš správně, tak prostě rostou, že máš dostatek té bílkoviny a s těma sacharidama se jenom trošku hrajou, takže si to v podstatě to tělo mění jenom. Říkal jsi, že zranění se ti vyhýbala naštěstí. Byla nějaká překážka po celé té cestě, té přípravy? Asi ani ne. Vůbec. Takže trošičku mě zlobývalo koleno, ale to mám jako dlouhodobě a to není tak jako, že už to slyším v těch diskuzích, no jo, ty se zde zničil. Ne, to není, já mám jakoby normálně nebolí, když chodím po schodech, chodím normálně, tak mě to nebolí. Při těch váhách samozřejmě už to tam trošku píchá a tam jsem jenom vlastně... Ty ještě nemáš operované koleno? Nemám nic, já nemám žádnou operaci. Já mám jednu jedinou... 50 po takhle těžkých trénincích, jako to zase nemůže říct každý. Já už třeba operované mám. Já nemám nic. Já jsem jedinkrát byl na operaci, když mi jedna holka zlomila tady prsty na noze. A jinak já jsem... Jako, podpatkem, jo? Podpatkem, no přesně, podpatkem. No a to je jediný, co já mám jako zkušenost s nemocnicí teda. No. Jo. Ještě jsem si usek palec, teda takový, ale... Dobře, to už tréninkem úplně nesouvisí. Takže ale jako co se týče tréninku, já nemám nulový komplikace jako zdravotní. To je skvělý. No. Jak bys si zhodnotil třeba úroveň celého toho mistrovství Evropy, nebo potažmo třeba i mistrovství republiky? Jak vlastně jsi to viděl? V první řadě jsem rád, že se to jako zdá se mi zlepšuje. Byť tady roste konkurence, ty konkurenční NPC federace, že jo.
jako republika byla pěkná, byla početně obsazená, což je dobře. Vždycky je dobrý, když dáme závodíš ve dvou lidech nebo tak. Takže já jsem byl docela jako překvapený, i hodně master závodníků právě bylo. Asi jak stárnem, že jo, tak to dozráváme všichni do toho věku, ale těch bylo jako opravdu hodně. Takže v tomhletom ohledu rozhodně to byl jeden z těch lepších ročníků za posledních, já nevím, 15 let třeba klidně. Jo. A co se týče mistrovství Evropy, tak tam to je vždycky jako strašně moc závodníků. Vlastně je to, ono se to dělá na všechny kategorie, to znamená od juniorů, tam jsou všechny ty kategorie, kulturistika, klasická kulturistika, body fit, teda classic physics a tak dále, od juniorů po masters právě a to je na 5 dní, jo, to se nedá stihnout. No, to je opravdu jako dlouhý, takže ani nevidím všechny ty kategorie, všechny dny. Co se týče chlapů, hodně tam dominovali Azerbajdžánci, nevím teda od kdy je Azerbajdžán v Evropě, ale tam byla asi nějaká výjimka nebo něco, nevím. Ty to tam jako hodně pozbírali a jako úroveň byla vysoká, jako no. I Masters zase, jako těch je čím dál tím víc zase a některý, já mám každý rok takový splín, že už je konec. Jo. Ale tentokrát poprvé jsem tam byl a říkám, tam byl borec 55 roků a říkám, ty vole, to je bomba. To prostě, to nemá chybu. To je přesně to, o čem jsme tady vlastně už mluvili, ta dlouhověkost, jakoby v tom sportu je vlastně věk dlouho i výhodo, že vlastně ten člověk dozrává, samozřejmě od určitého věku je to potom složitější, ale když říkáš, že v 50 si byl v životní formě, tak Rafael Vera, 78 roků. 78 roků frér, normálně, jakože někdy si řekneš, tak dobrý na ten věk, jako, jo, tak se pán si tam ukázal, ale Rafael Vera byl normální, jakože, samozřejmě tam ten věk vidíš, ale nestyděl bych se slíknout prostě v jeho letech. Jo. Jako, nebo ještě jinak to řeknu, ten frajer vypadá líp než většina 40letých lidí jako na pláži. Jo. Prostě a teď vidíš, jak on je vitální, má z toho radost, prostě jo. A říkám, ty lidi už umírají v těchto věku, prostě normálně, že? A on tam závodí, prostě vypadá dobře, břišáky perfektně vysekaný, jo. A nevyhrál, druhý byl za ním 70, taky nějakých 76 nebo něco takového. Ten byl normálně taky tvrdý, hustý. Říkám, no tak až mě to jako namotivovalo. Říkal jsem si, teď to chci říct, až jsem si říkal, tak možná ještě. No i ten borec, co mě porazil, měl 54, jo, a neměl jako chybu, jako jo, byl normálně tvrdý, velký, hustý. Říkám, no. No jak říkám, tohle je velká výhoda kulturistiky, že se dá opravdu dělat velmi dlouho. Přesně dobře, tak. Pojďme se ještě pobavit o těch principech. Ty si říkal, že ty sám si vlastně změnil trénink a mě překvapuje, kolik teďka chodí hostů, Radek Kizivát, vlastně Honza Turek, teď všichni vlastně, že ubrali z těch obrovských váh a přešli na ty menší váhy, lépe to procitují, tak čím to je vlastně, že to takhle se mění ten Myslím si, že to je ta obava. Musí dozrát, nebo? Jo, myslím si, že to je obava o ty klouby, o dlouhověkost v podstatě. Jako, kdybych dbal na těch velkých váhách, tak si určitě něco urvu. Jo, to je tutovka. Jo, kdybych se snažil furt držet ty počty opakování nějakých 6, 8 s co největší váhou, tak to prostě urvu. Ale zase, abychom to jako správně zasadili do kontextu, tak spolu jsme si povídali, že ty základní cviky a velké váhy jsou základ, že jako jo, ten jako když začínám, tak mě to naopak zase jako ničí, když vidím dneska ty v těch posilovnách ty kluky, který jdou zase úplně extrém se 2 destičkama, tam dělají ty. To je špatně, to je ten mladý 16, ten si samozřejmě nic neurve, když to musí dělat, když to dělá v dobrý technice a tak, tam furt platí dřepy, benče, mrtví, tady to je ta práce s tou činkou, s tou surovou hmotou, to je absolutní základ. Ale je to tak jako prostě, když se začínáš učit chodit, tohle to je učení se chodit, pak můžeš trošku běhat, pak můžeš sprintovat, jo. A my už umíme chodit, už umíme sprintovat a prostě... Kdy je teda čas přejít na tenhle ten jiný druh tréninku? To asi musíš vycítit sám, si myslím. To asi musíš vycítit sám. Já jsem na to přišel kolem 45, třeba až. Jo? A je to právě z toho důvodu, že jsem se snažil furt, a teď to najednou začalo popolovat. Rameno najednou začalo odcházet.
teď tě to vynechává, vlastně zjistí, že ty tréninky stejně nemůžeš jet pořádně, protože to loupe a nedrží to tak, jak by mělo. Takže jsem tam maličko prostě ubral. Ale zase, jo, aby nedošlo k mýlce. Spíš se snažíš zničit ten sval jinak, jo, ale furt primárně ten sval musíš jako zatížit, zničit, aby regeneroval, aby dostal ten impuls. A u mě to bylo právě tím, že už v těch kloubech jsem to jako necítil se komfortně Takže vyhneš se té bolesti, ale právě kluci říkali, že jako lépe začali i procitovat ten sval, že najednou víš, jako měli ho lépe napumpovaný, že vlastně ten sval i lépe reagoval. Aha. No jasně, protože když máš ty velké váhy, uděláš váhu. Nějak tím ten sval stimuluješ, samozřejmě, a to je v pořádku, ale nevystačí s tím věčně totiž. Tam jde o to, že když začínáš, tak já nevím, teďka plácnu na 100, nebo co, na 60 dřep třeba. Jo? To byl dobrý začátečník. No, jasně. Tak Petráš, já jsem si vzpomněl, nejsilnější muž světa, ten začíná, tak tam přišel a v 16 zamprnul 100 na beč. Ale třeba nevím, tak na 60 třeba dřep, nebo na 40, to je jedno. No postupně se dostáváš se na 200 a pak už se dostáváš na 300, a jak říká Honza, no ale už nebudeš 350, 400, to už jako nezvedneš. Takže tam ten stimul prostě končí, to tělo se na to zvykne, no a pak už musíš hledat jiné cesty prostě, jo. A pak je tam ta kombinace toho, že to musíš začít měnit, prostě můžeš zvedat furt rance, ale už ten sval je na to prostě zvyklý. No tak nereaguje, jo, zvedne to a zase jenom pokud nás někdo poslouchá, tak těch 300 platí pro Honzu. Pro Honzu, jasně. Je někde jinde pro běžného smrtelníka, třeba 100 pade. No jasně, samozřejmě, ale chci tím říct, že ten silový progres, to svalové přetížení pomocí té zvyšující zátěže má svůj limit, jo. Jinak bychom zvedali všichni tisíce a tisíce, kdyby to nešlo. Jo, takže to má svůj limit. No a ten limit je, že ten sval si na to jakoby zvykne. No a ty pak musíš hledat cesty, jak ho stimulovat jinak. Jo? Protože my neděláme silový trojboj, tam se snažíš o každý to kilo víc, že jo? Každý půl kilo je cenný, jo? v té zátěži. Ale nám už je pak jedno, jestli zvedáš 150 nebo 152, jo? To tě jako nějak nezajímá. Ty potřebuješ ten sval procítit, zničit, stimulovat, potrhat, aby se zase prostě regeneroval. No. A pak už musíš prostě hledat jiné cesty. No. A ty jiné cesty jsou třeba super série, giga série. Určitě. Nebo i třeba to pomalé opakování. Jo. Je velký rozdíl, když uděláš biceps takhle, anebo takhle. Že jo. To je prostě velký rozdíl. No. To si každý může vyzkoušet sám. Jo. Můžeš chytnout činku a můžeš tam mrskat, jak chceš, a nejenom zjistíš, že je OK, tak udělal jsem se 40 kilama 10 opakování tímhletím způsobem, anebo to chytni a pomalou kontrakcí. A je to sakra rozdíl, že jo? To si každý může vyzkoušet sám. No. Co se vlastně v tom svalu děje, když využíváme různé tyhle ty principy? Už to trošičku jako nakousl, jak ten sval vlastně zničíš, když jdeš ty maximálky, a jakým způsobem ho zničíš, když potom použiješ nějakou tu super sérii nebo giga sérii, což je 3 a více? No, teď se budeme dostat do nějaký odborný který já nejsem úplně kovaný, ale... Tak třeba pocitově, co ty vnímáš? Jako... Ne, jasně, já ti jako rozumím, já se snažím, jenom přemýšlím trošku nahlas, jak to popsat co nejjednodušejc. V podstatě ty maximálky tam stimulují vlákna, takový jakoby hluboký vlákna, jo, který... Ty silové vlákna. Ty v podstatě u nějakého normálního pohybu ten sval využije jenom část těch svalových vláken. Jo, když se takhle zvednu, napiju se, tak ten pracuje biceps a použije na to 10% třeba toho svalu, nebo 5, nebo já nevím. A tím svým přetížením prostě čím víc těch vláken tam zapojíš. Jenže zapojíš jednou, dvakrát, je to jenom na málo opakování. Když děláš ty super série a takovýhle, tak ten sval prostě postupně vyčerpá, ty jednotlivý vlákna postupně vyčerpá, si zapojit nový, zároveň to přepumpováš, takže tu mitochondrii co nejvíc jako roztahuješ, pumpuješ tam co nejvíc krve, na tu svou buňku se snažíš co nejvíc jakoby roztáhnout, a takže jsou to jakoby dva odlišní principy. Snažíš se je vlastně jít až za tu hranici, kdy už to trošku se začíná trhat, potom dáš ty regenerační procesy a tak dále, aby se znova obnovila, aby ta svalová buňka se znova obnovila na tu práci, která ji čeká v příštím tréninku. Doporučil bys třeba i kombinovat tyhle ty tréninky, že jednou jako jedeš fakt takovou tu hodně velkou sílu a po druhé tam dáš, jakože, abys vyčerpal právě i ta vytrvalostní vlákna? Určitě. Myslím si, že tohle to se
musí jako dělat. Jo, že tak, jak si to tělo zvykne na ty velký váhy, tak si stejně tak zvykne na tohleto super série a na těch hodně opakování. Furt se to musí měnit. Podle mě, když někdo trénuje 20 let stejně, tak si myslím, že jakoby to nepřináší žádné výsledky. Jo. Takže to se musí měnit určitě. A teď je otázka, akorát to chce nějaký další časový období. Neznamená, že v pondělí udělám tohle a v úterý zase velkou váhu a to. Chce to třeba nějaký časový soky, kdy 2 měsíce používám velké váhy, 2 měsíce super série a tak dále. No. Perfektní, takže na závěr té tvojí cesty na Euro jsme vlastně dali i nějaké tréninkové tipy. Já využiju určitě toho, že jsi dorazil, takže nechám si něco na příští díl, tam probereme takové ty základní tipy, rady a otázky, jasně. Takže určitě se máte na co těšit, Pavle. Pro tuto chvíli děkuji. Jo. No a z dnešního dílu podcastu Život v gymu je to tedy vše. Dívejte se příště, máte se na co těšit. Ahoj.